Dobrý den, děkujeme za zakoupení naší kancelářské židle Kolin. Nyní bych vám rád ukázal, jak židli správně nastavit a jak ji správně ovládat. První se při nastavení nastavuje výška sedu. Výšku sedu nastavíte páčkou po vaší pravé straně v zadní části sedáku a jejím stisknutím uvedete židli do pohybu směrem dolů nebo nahoru. Nastavení výšky sedáku by mělo být tak, abyste měli chodidla na zemi a v koleni pravý úhel. Nikdy by se vám v koleni neměl úhel svírat, anebo naopak mít nohy ve vzduchu. U židle Kolin je na výběr ze dvou typů pístů, který vám umožňují toto výškové nastavení. Buď to je klasický píst, anebo píst zvýšený. V mém případě mám zde na vzorové židli použitý klasický píst a při mé výšce 186 cm je ideální pozice úplně v té nejvyšší pozici. Takže tím mám nastavenou výšku sedu. Následně se nastavuje hloubka sedáku, ta se nastavuje páčkou po vaší pravici uprostřed sedáku a stisknutím směrem nahoru a tímto pohybem celým tělem si posouváte sedák. Sedák by měl mít nastavený tak, abyste měli mezi lítkem a sedákem zhruba na 3 prsty místa. Pamatujte, že čím menší hloubka sedu, tím více se dostanete vaším pozadím do zádu a to znamená, budete mít lépe opřená záda. Pokud budete mít hloubku moc velikou, automaticky se vám stává nezdravý poses a sklouzáváte na sedáku směrem dopředu. To znamená, nemáte podepřená bedra. Nyní mám teda nastavený sedák, jak výškově, tak i hloubkově. Pojďme se přesunout k nastavení výšky opěráku. Opěrák je nastavitelný výškově a to tímto způsobem, kdy jednoduše ze spoda opěrák přizvedávám, to v několika krocích podle toho, jak mám dlouhý trup, jak mám dlouhá záda. Součástí nastavení je také nastavení tuhosti opěráku. Jednak můžeme opěrák zaaretovat v nějaké pozici, respektive záklonu. Dělá se to páčkou po vaší pravé straně, po pravé ruce, páčkou, která se standardně používá na nastavení výšky sedu, tak ji akorát použijete jiným směrem. Pokud chceme záklon zaaretovat, stačí páčku zatlačit směrem dovnitř pod sedák. Pokud chceme povolit aretaci, tak stačí páčku vytáhnout zpět směrem ven. Pro vaše tělo je samozřejmě optimálnější, pokud se opěrák lehce hýbe, pohupuje a pracuje s vaším tělem. Samozřejmě musíme si dle vaší váhy postavy nastavit ideální sílu toho, jak nám to bude tlačit do těch zad. Toto nastavení se dělá pomocí šroubu, který je pod sedákem a pokud ho přitahujeme, získáváme větší tuhost opěráku, pokud ho povolujeme, získáváme více měkčí opěrák. Síla protiváhy by měla být taková, abyste svévolně nepadali směrem do zádu, anebo naopak nepřetlačovali sílu toho opěráku silou. Takže v podstatě mělo by to být lehce aktivní a pohupovat s vámi. A co je však důležitější, je nastavení výšky bederní opěrky, kterou přizvedáváme těmito ploutvičkami a nastavíme si ji tak, aby nám vyplňovala esovité zakřivení zad. Následně, ve chvíli, kdy mám nastavenou správně výšku této bederní opěrky, se nastavuje hloubka bederní opěrky. Tu děláme tímto šroubem, který nás vytlačuje dopředu nebo povoluje naopak do zádu a hloubka bederní opěrky by měla být nastavena tak, aby vám přirozeně vyplňovala esovité zakřivení zad v oblasti beder. Nyní máme správně nastavený opěrák a můžeme se přesunout k nastavení podhlavníku. Podhlavník by měl být nastavený tak, aby nám vyplňoval přirozeně prohnutí krční páteře a ne
aby nám podepíral temeno hlavy, nebo nás tlačil do ramenou. To znamená, podhlavník by měl být správně takto za krkem, aby nám ulevil od váhy hlavy na krční páteři. Podhlavník se nepoužívá při činnosti u počítače, používá se pouze pro fázi relaxace, zatelefonování a tak podobně. Jako poslední fáze celého nastavení židle je nastavení područek. U židle kolin máme možnost namontovat područky se šikmením buď to směrem dozadu, jako je mám zde, anebo se šikmením směrem dopředu, což může řadě lidem nevyhovovat právě z důvodu toho, že jsou područky moc předsazené a naráží pak do stolu a nemůžou se pořádně přisunout. Další věc, co se dá na područce nastavit, je vrchní posuv loketníku, vytočení do stran a pak celkové nastavení výšky. Nastavení výšky područek by mělo být tak, aby jsme měli v lokti pravý úhel a tím máme kompletně židli nastavenou. Samozřejmě následující krok je přisunutí ke stolu, kdy můžete v tuto chvíli zjistit, že například standardní pevný stůl 75 cm je pro vás nevyhovující, protože buď to sedíte moc nízko, nebo moc vysoko. A jak je to tedy správně? Ideálně byste měli mít nastavený stůl tak, aby byl lehce pod úrovní područky. To znamená mít výškově nastavitelný stůl, kterým si sjedu milimetrovým posuvem tak, aby mi ruka plynule přecházela na stůl, nebo respektive byla lehoulince ze šikma z té područky na ten stůl dolů. To znamená, že nám hrana desky stolu pak následně netlačí do ruky a nevznikají z toho karpální tunely a záněty šlach. Nejen, že si teda můžeme nastavit svoji ideální výšku práce v sedě, ale můžete si také dopřát to, že budete pracovat ve stoje. A samozřejmě byste neměli zapomenout na správné nastavení výšky monitoru, které se nastavuje díky ergonomickým držákům. Je nutno říct, že nejméně ergonomický provedení monitoru je notebook, kdy koukáme směrem dolů. Ani klasický monitor se svým stojánkem není dostačující. Ideálně byste měli mít 2/3 monitoru v úrovni očí.